Ale proč? Já chci být tady. Co je na tom? Já bych taky chtěla být. No a to je, já jsem si ten sedla. Ty vole, ty jsi fakt strašná. Vypal. Obejdi mě. Ty vole, ty jsi, pane bože. Hele, máš tam, hele, tak se takhle trošku svrkni. No, jasný, ne. Ne. Lucí, proč to takhle máš, ale? Protože to je hezčí. Není. Já to nebudu ale točit 6krát. Znova. Ty to řekni. Takže ahoj, dneska tady mám speciálního hosta. Určitě ji znáte, mýho prvního videa. Je to Valča. A my jsme se rozhodli, že natočíme. Jak se to říká, to není challenge. Prostě odezírání zrtu. Takže doufám, že to bude sranda. Ty začneš, tak si dej. Ne, ty. Prostě to vysvětlíme nejdřív. Takže my vám to vysvětlíme. Vezmeme si takhle sluchátka na uši a ta druhá jí bude říkat nějakou větu. A my se to budeme snažit uhodnout a nebudeme nic slyšet, protože budeme mít uši hudbu. Jednu větu, pak se vystřídáme. Pak třeba tři věty každá. Tak já si tam pustím teda nějakou písničku. Já ti to měku. Já musím nějakou vymyslet, ale... Počkej, já teda, a musíš neslyšet, abych to jakoby stojil. Nemusíš ani řvát už teďka. A mluv potichu. No, já mluvím potichu a ty... Držíš mě. Co říkám? Držíš mě. Vůbec. Vůbec. Nevíš teďka. Vůbec nevíš. Ne. Ne. Takže začínáme. První věta bude. To už mluvíš nebo ještě ne? No, do kamery. Takže první věta bude. Ne, to nemluví na tebe. První věta bude. Luca šla vedle. Luci šla, ano. Luce šla vedle. Ne. Luce šla. Ven. Ven? No. Je to dobře. Ty Luce šla vedle. Tak si to zkuste, fakt na hlas. No, můžeš. Slyšíš mě? Ne. Jak? To neznám. No, přesvědčivě. Co? Dobrý. Tvoje oblíbená barva je... To je jaký dlouhý. Červená. Tvoje prdo je červená. Znova. Ramena. Oblíbená. Oblíbená barva je červená. Jo. Takže. To se nemůžu soustředit s tou písničkou. Nervy. Jo, promiň. Jo, promiň. Promiň. Máš mobil, iPhone. Mikeš. Máš mobil, iPhone. Máš pupínky. Bobík. Mobil. Popit. Mobil. Mobil. iPhone. iPhone. No. Vypadá se to. Pupínek! Co? Pupínek! Já tam nějakou dám. Máš pod postelí pavouky? Pavouka.
Máš pod postelí pavouky? Máš pod postelí pavouka. No, tak to je hrozně srandu. Ale já to umím dobře artikulovat. Ne, ne. To je tím. Já ne. To je tím. To je tím. To je tím, já ne. Tak, tím. Můžem? Za stolem je nástěnka. Za stolem je nástěnka. Jo, bez sem zvím. Ještě začni to první. Z... Za stolem je nástěnka. Za... Stolem. Za zole. Nevím, co to je. Za stolem. Za kolem. Já vůbec nevím, co to je za slovo. Artikuluj! Zástěra. Za stolem je zástěra. Nástěnka. No. Za stolem je nástěnka. Já si nevím rozumět. Můžu? V Kazachstánu roste rododendron. Kazachstánu roste rododendron. Vůbec nevím. Pomalu. V. Vá. V. V. Kazachstánu. V. Kazachstánu. Kaka. Katastrálu. Kazeťáku. Já nevím. Roste! Ko... Kokonat! Rodo... Lo... Ro... Ro... Dodendron! Ty vole, to je těžký! Na... Aliašce... Tak... Aliašce... Ala... Aliašce... Aleš... Aliašce. Aleš. Ty Ališka. Se. Na leštičce. Já nevím. Hezká pas. Co? Takže jsem úplně zapomněla natočit závěr, protože se nám vybil foťák. A takže se s máma loučíme, doufám, že se vám to video líbilo. A zase u příštího videa třeba zase nějaký natočíme, jestli budeš chtít. Jo. Tak jo, tak u příštího videa. Ahoj.